Vítám u nového vlogu a je právě 3:30 odpoledne. No a já jsem zrovna přijela z práce a mám teďka chuť si udělat mangovou limonádu, protože miluji limonády a dneska je právě to počasí hezké, kdy mám fakt chuť si ho dát, takže si ho půjdu udělat. Fakt se udělalo dneska krásně, protože tento týden mi přišel takový dost pochmurný, dost pršelo. Včera jsem byla si zaběhat a říkala jsem si, že bych si chtěla znovu zopakovat to, kdy jsem uběhla 22 kilometrů. Je to teda už nějaký pátek, myslím si, že je to tak 3 roky, už možná, co jsem tohle uběhla. A chtěla bych si to zopakovat, takže jsem si říkala, že opět začnu znova nějak intenzivněji běhat a nějak se na to připravím a chci fakt to dokázat znova. Takže jsem zvědavá, jak ta moje cesta jako půjde a jestli to fakt vydržím jako dřív. Určitě uvidíte i moji cestu na mém Instagramu, takže máte v popisku videa odkaz na můj Instagram. Tam mám dvě svoje lásky tam mám. Ano, neskákej. Prosím vás, můj pes mi roztahává všude papuče. Ahoj, Franky. Ahoj. Ahoj, ty jsi krásný kočičák. No krásný jsi. No krásný jsi. Jenom jsem vám chtěla ukázat, jak mi krásně rostou jahody a vypadá to, že jich bude hodně. A nevím, proč mi se mážeš hračku, když víš, že nemůžeš. Potom tady můžete vidět, že máme takové jehličnaté stromky a my jsme to tady jako pokáceli. Co tam děláš, Sydney? Jo, za Frankym zbyla. A my jsme to tady pokáceli, protože tady bude asi jednou nějaká zahrádka, tak jsme teďka měli hodně práce. A tady potom mi roste broskvoň, akorát něco chytla. U broskvoní hodně známé tady to, takže na to musím něco koupit. Tak, já jsem se tady chvíli odpočinula a teďka máme v plánu jet do Datartu, protože chceme nové sklíčka na mobily. Já jsem se mezi tím převlíkla a ještě jsem chtěla říct, že si pojedeme zaplavat, takže na to se strašně moc těším a uvidím, co ještě všecko stihnem. Ale jinak tento svetr úplně naprosto miluji, protože je strašně moc příjemný a je takový hodně zajímavý. Takže se cítím teďka momentálně strašně moc dobře v tom svetru. I don't know where this life will take me. I just know I'm here for the ride. Baby, there ain't no sense in waiting. Yeah, we don't know if we got the time. Oh, I'm just a country girl in a real big world. You can catch me on 65, driving to the mountaintop. I don't make no stops, yeah, this town. Dobré ráno, já vás vítám z druhého dne. A zrovna je 7:02. A já se chystám s mojí mamkou a tetou do posilovny opět, co jste mohli vidět už v několika předešlých videích, že to je taková moje víkendová rutina poslední dobou, že chodíme takhle jako s mamkou do posilovny a dělá mi to moc dobře. No a jsem zvědavá, jak to zvládnu, protože včera jsme byli plavat a bolí mě z toho celé tělo a máme cvičit dneska nohy.
A ještě před tím plaváním, včera jsem byla běhat, takže jsem si dala docela záhul a v neděli už si fakt dám volno. Moje mamka má 7.20 přijet, takže já teďka pospíchám, abych všechno stihla, potřebuji se ještě namalovat, to asi vidíte, že namalovaná úplně nejsem. A ještě jsem chtěla říct, že dneska se strašně moc těším na jednu věc. A to je to, že půjdeme koupit kytičky na zahradu. Se na ty kytky těším, protože tu zahradu to strašně pěkně zkrášlí a fakt vypadá úplně jinak ta zahrada s kytkama, s různými druhy kytek a s různými barvami, než když máte jenom trávník, že a samou zeleň. Takže já se na to moc těším. Dneska to bude hodně nakupovací den a fakt se na to těším a jsem ochotná do toho vrazit víc peněz, protože za tohle mi to stojí, aby ta zahrada vypadala fakt krásně. No a já už jdu. Tak, já jsem se namalovala a hned se cítím líp, jak můžete vidět. Nestíhám se úplně nasnídat, myslím, takže jsem si zabalila sebou takový proteinový jogurt, akorát je to taková proteinová vanilková pěna a je to moc dobré a je toho hodně a fakt jenom z toho se dobře najím. Že jsem vám chtěla ukázat takový svůj outfitík, že mám vlastně takovéhle tepláčky nejkové a k tomu mám takovou mikinku, kupovala jsem to jako set a je v tom strašně moc dobře. Dobře se v tom běhá a teďka musím říct, že dneska je fakt hodně teplý. Jakože je hodně teplo. Já si myslím, že bude určitě teďka už tak 15 stupňů o 7:30 ráno. Svítí je úplně azuro, nevidím mráčky moc a fakt je hodně teplo, že si nemusím už nic dávat na sebe, což je moc příjemné. Maybe I'll end up in the city underneath all the flashing lights. Maybe I'll be in a new country, but when I go to sleep at night, oh, I'm just a country girl in a real big world. You can catch me on 65, driving to the mountaintop. I don't make no stops. Yeah, this town was once all that I knew. I'll never forget my roots. I'll never forget my. Can make me do to ever forget my Co dělá? Ačky, mě z toho chce zaostřit. Totiž to mi, ťupni mi na to, jakoby na display. Kde? Ať se mi to zaostří. Moc blízko. Ale nejsou. Máš tohle světlo. Ale nemám. A pochoduješ to, jako to nemůžeš takhle dělat. A teď? Aha. Protože učí do hrla leta. Tohle jsme teď koupili ve sklizenu a moje mamka to vycucá na sezení. Prosím. Je to nějaký pistáciový krém? Ano. Stojí to 70 korun. Je to moc dobré, ale... Tak, já jsem si momentálně doma trochu pouklízela. Sice jsem uklízela večer předtím, nebo prostě včera večer jsem už uklízela, fakt jsem všechno vytrhla, abych to měla na ráno uklízené, protože jsem věděla, že půjdu cvičit a pak by se mi nechtělo. Takže za to jsem úplně vděčná, že se dokážu večer dokopat a je to fakt skvělé. Jako zkuste to. Fakt si uklidte všechno večer nebo udělejte si věci večer, pak ráno jenom vstanete a nic nemusíte. To je strašně fajn a moje mamka za chvilu dojede s tetou, kterou vidím málo kdy i s jím synem, kterého jsem neviděla taky strašně dlouho, takže se na to moc těším. Přijedou se tady za náma podívat, jak jsme pokročili na baráčku a tak a těším se na ně moc, takže čekám teď na ně a tak no. Trošku jsem i na zahradě pouklízela a pak půjdeme vařit.
benzínce a zrovna jedeme na koupit ty kytičky, takže pak se vám s tama ozvu a moc se na to těším. Tak my jsme zrovna teď dorazili domů a chtěla bych vám ukázat, co jsme teda nakoupili. A já zrovna se chystám jít zasadit pár kytiček, co jsem koupila, protože jsem z ní úplně nadšená a nechci, aby to tady leželo do zítra, takže vám to jdu teď ukázat. Z čeho mám úplně největší radost, tak je tady ten zelený keřík. Já úplně teď přesně nevím, jak se jmenuje. Teď nevím, jestli to najdu. Jo, Zimostras a fakt je nádherný. Ten keřík je takový dokulatá a strašně moc se mi líbí. Koupili jsme k tomu takovouhle, nevím jak to není váza, ale květináč. Koupili jsme takovýhle květináč v takové šedé barvě, tak jak to vidíte, a je poměrně velký, ono se to jako nezdá na té kameře možná, ale poměrně velký a jeho místo bude tady, místo sydninčiných miseček, tam bude právě ta kytka. Chtěla jsem prostě ten vchod nějak ozvláštnit a tady ta kytka je na to úplně perfektní, nebo ten keříček, takže z toho mám neskutečnou radost. Koupili jsme takovéhle vázy, do kterých vám to ukážu tady. Zas opět nevím, jak se ta kytka jmenuje, ale je taková růžová s bílýma puntíkama a moc se mi líbí a ona se právě ještě jako dost rozroste, nebo měla by, pokud se o to budu dobře starat. A koupili jsme sice tady tyto květináčky na doma, oni jsou teda jako do interiéru, ale vzhledem k tomu, že se nám vůbec nelíbily žádné květináčky, jako co patřily do toho exteriéru prostě na ven, byly takové dost staromódní a vůbec se nám to nelíbilo, takže jsme si vybrali tady ty na doma a ono to stejně bude pod pergolou, takže přítel tady vyvrtá prostě dírky, aby to mohlo zavěsit na takové řetázky a potom to zavěsí na tu pergolu a myslím si, že to bude moc hezké a mám vlastně tady takhle 4. A když už jsem tady, tak jsme byli v Actionu a koupili jsme si pár dobrod, třeba Reese's tam měli za dobrou cenu a tady tyto různé limonády, tak jsem si už jednu otevřela a je to fakt vynikající. Je to fakt moc dobré. My jsme si toho koupili teda celkem víc, ale já vám tady nebudu ukazovat úplně všechno, protože z toho bych se asi zbláznila. Ale potřebovala jsem nutně na svoji stromkovou růži takovou prostě stříkačku, protože ta jedna se mi rozbila, tady ta pumpička, takže musela jsem novou, tak snad tahle vydrží. Potom jsem si koupila nové rukavice, protože nevím z jakého důvodu, ale furt se mi nějaké rukavice ztrácí. Asi jako mám tušení, kdo za to může, že... Frankie, anebo Sydninka. Asi spíš Sydninka. A potom tady mám na svoji broskvoň, kterou jsem loni zasadila proti kadeřavosti, protože nevím, jestli to jde na tom obrázku vidět, ale dělá to takové jako, no, ty lístky prostě začnou strašně střapatět. Jsem si od Fiskars koupila takovouhle nabíračku, protože já doma žádnou nemám a tahle vypadá, že by mohla něco vydržet a radši jsem si koupila dražší, než aby plastová mi nevydržela. To make the bitterest sweet. Oh heaven, oh heaven, on heaven, on heaven, oh heaven, oh heaven, on heaven, on heaven, oh heaven, on heaven. Ahoj, chtěla popřát krásnou neděli. Já jsem včera už nic nenatáčela k večeru, protože za prvé jsem měla dost závěru, si myslím, z toho dne, a za druhé už bylo pozdě večer, šlo by na kamaře špatně všechno vidět, už bylo takové dost přítmí. A tak jsem říkala, že vlastně vám to ukážu, co jsme vytvořili včera, dneska pořádně, protože krásně svítí sluníčko, je teplíčko, je nádherně. A já jsem se zrovna dala do pucu, jak můžete vidět, měla jsem chuť se trošku víc namalovat, dát si i rtěnku.
Občas mě to chytne. A já teďka dělám oběd, budu dělat karbanátky, můžete za mnou vidět mleté maso. A já popravdě dneska nebudu natáčet takhle jako celý den, protože pojedeme za rodinou a chci si to takhle užít jako už v klidu a mít jeden den volna. No ale chci vám ukázat, co jsme včera udělali a mám z toho neskutečnou radost. De fakt vidět, jaký malý detail dokáže udělat velkou parádu. My jsme na naší pergolu zavěsili 4 malé květináčky, do kterých jsme dali takové krásné růžové kytičky. A vypadá to teda nádherně. Sice pergola je ještě taková stará, není natřená, jo. Jako musíme všechno brát z rezervu, protože opravdu tady bydlíme rok a všechno jde postupně. Nemůže být všechno hned, takže pokud taky jste takový z něčeho třeba zoufalí, že všechno nevypadá podle vašich představ, tak jednou se všichni společně dočkáme a musí to jít postupně. No, ale i tak ty kytky nádherně prozářily tu zahradu a i třeba u vchodových dveří jsme si dali ten keřík, co jsem vám včera v lehkých záběrech ukazovala a má to úplně jinou atmosféru. Jako fakt to vypadá úplně jinak a jsou to také malé detaily a mám z toho obrovskou radost. Takže vám to jdu ukázat. Takže tady takhle vlastně jsem si dala ten květináček a takhle máme keříček, je úplně nádherný. Krásně se nám vešel vlastně tady mezi prostě tu stěnu, že fakt je to napřesno, takže z toho mám obrovskou radost a vypadá to fakt úplně božsky. Je i fajn, že to vydrží přes zimu, protože je to zimostrást. Sídný. Takže to člověk nemusí schovávat a tak. A tady je Frankošek. No, ty máš rád stínek, že? Že máš rád stínek? No jo, miláčku, ano, ano. No, takže to je první kytenka. Tady už vlastně mám takhle na pergole zavěšený ten květináček. Sídny, přestaň skákat, nesmí, nesmí. Tady mám zavěšený takhle ten květináček a vlastně ten květináček jsme si koupili odděleně, ten je sice do toho interiéru, ale přítel vlastně tady udělal takovéhle řetázky, zavěsil a já už potom zasadila ty kytky a máme to vlastně takhle po celé pergole, takže je to úplná nádhera. Tímto bych se s vámi chtěla rozloučit, děkuju, že jste se podívali až do konce. Doufám, že se vám vlog líbil a uvidíme se u dalšího videa. Dejte odběr, budu za něho moc ráda. Sydnina tady dělá kraviny, takže ho možná uslyšíte. A mějte se hezky.